Inflace je téma, které ovlivňuje každodenní ceny i dlouhodobé plánování rodinných rozpočtů. Je důležité rozumět základnímu principu, protože potom lépe pochopíme, proč se ceny zvyšují téměř u všeho a jaké to má důsledky pro ekonomiku i jednotlivce. Inflace je obecné a trvalé zvyšování cenové hladiny v ekonomice. Neznamená to, že všechny ceny rostou stejným tempem, ale že za stejnou částku peněz si lze koupit menší množství zboží a služeb než dříve. Centrální banky a statistické úřady měří inflaci pomocí indexů spotřebitelských cen, které sledují vývoj cen koše typických položek. Hlavní příčiny inflace lze shrnout do několika vzájemně propojených mechanismů. Poptávková inflace nastává, když celková poptávka převyšuje nabídku, například při silném hospodářském růstu nebo při masivním zvyšování peněžní zásoby. Nabídková inflace vzniká, když rostou vstupní náklady, suroviny, energie nebo mzdy a výrobci tyto náklady promítnou do cen výrobků. Důležitou roli hrají také inflační očekávání. Očekávání vyšších cen vede firmy i zaměstnance k předjímanému zvyšování cen a mezd, což samo o sobě inflaci posiluje. Peněžní politika centrálních bank působí na inflaci prostřednictvím úrokových sazeb a množství peněz v ekonomice. Nižší úroky zlevňují úvěry, zvyšují investice a spotřebu a tím mohou podnítit poptávkový tlak. Pokud centrální banka uvolní politiku příliš, množství peněz poroste rychleji než reálná produkce, což vede k růstu cen. Naopak zvyšování sazeb zpomaluje poptávku, ale může omezit ekonomický růst a zvýšit nezaměstnanost. Globalizace a složité dodavatelské řetězce ovlivňují ceny rovněž. Přerušení výroby, zvýšení cen energií nebo geopolitické události mohou způsobit nedostatek některých komodit a tím zvednout ceny v širokém spektru od potravin po průmyslové součástky. Také strukturální změny, jako demografické posuny nebo růst služeb s vyšší pracovní náročností, mění poměr cen různých položek. Pro běžné lidi má inflace několik praktických dopadů. Hodnota úspor v hotovosti klesá, pokud výnosy z úspor nepokryjí inflaci. Fixní nominální dluhy mohou být reálně lehčí, protože se splácejí levnějšími penězi, pokud mzdy a ceny rostou. Měsíční rozpočet domácnosti se mění v závislosti na tom, které ceny rostou rychleji. Nejvíce viditelné jsou potraviny, energie a služby každodenní spotřeby. Firmy přizpůsobují ceny podle nákladů a konkurence, což může znamenat častější změny cen a složitější plánování. Inflace také redistribuuje důchody a bohatství mezi jednotlivými skupinami. Lidé bez dluhů a s majetkem, který drží reálnou hodnotu, mohou být méně zasaženi než ti, kteří žijí z nominálních příjmů nebo mají úspory v hotovosti. Politické a institucionální reakce, například indexace mezd a důchodů nebo zásahy při regulaci cen energií, mají své dopady a vedou k dalšímu přizpůsobování ekonomik. Závěrem, inflace je komplexní jev vyvolaný kombinací poptávkových a nabídkových faktorů, peněžní politiky a očekávání. Její přítomnost znamená, že relace mezi cenou peněz a hodnotou zboží se mění v čase a vyžaduje pozornost ze strany centrálních institucí i jednotlivců. Pochopení základních mechanismů usnadní orientaci v tom, proč ceny rostou a jaké důsledky to přináší pro domácí rozpočet a širší ekonomiku.